Čau, to je Dědarky Michal, vítám vás u 68. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle půjdeme na průzkum. Půjdeme na průzkum, to znamená, že se pohodlně usadte, klidně jsou tady něco dobrýho k jídlu a pití a teďka se klidně pozastavte a počkám a zkuste si to, že zase budete zpátky, tak jo. Tak, já doufám, že už jste zpátky, čili půjdeme asi na to, asi pustím stopky, jinak dneska máme a já jsem malinko ještě oslavil hudbu. Dneska máme úterý 3. března už a jsou 4 hodiny odpoledne. Tak jo, a já se půjdu vybavit, takže jídlo už jsem si vzal za kamerou, jinak malinko jsem hrál za kamerou. Jak vidíte, tak jsem si zpátky natáhnul zvířata potom minulý, co mě to tam spláchla voda tu páčku. No, takže já malinko natáhnu, rozmnožil. A půjdeme se ještě sklidit Wheat Farmu, protože ta taky dorostla. A chtěl by se mít, jestli si někdo pamatujete, v půlce července jsme šli na první průzkum, tak jak jsme se jak jsme šli tam tím směrem a objevili jsme ty ten zmrzlej biom, takový ty ledy, co nikdy nedostajou, takže no, je tady hodně zvířat, takže tam by se dneska chtěl jít, ale nepůjdu těch 6000 bloků tím směrem. Přibývá, přibývá, se mi líbí. Ale půjdu přes portál. Protože už tam mám nějakou dobu přes tam mám prostě nedru cestu udělanou přes portál, čili si vezu do nedru a půjdu takhle. Vidím, to je asi jenom 800 bloků, takže naberu si tady poměrně dost perel. Tak. To možná i bude stačit. A skočím si do skavu pro nějaký diamanty a aspoň malinko opravíme si brnění. Nástroje ani tolik nepotřebuju, ale to brnění jako fakt jo. My přece hrajeme na easy, takže nerad by se, já to musím malinko zastavit ty zvuky. Prostě ti vždycky dá naplno, tak, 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 hop. Takhle třeba, tady to zastavíme třeba takhle. No, to je lepší. A skočíme se sem tam na nějaký diamanty, opravíme se to v kovadlině, snad na to vyjdou levely. Čili kolik to je? Jsou 4, takže ještě další. Čili takto. Jeden blok, hop. 9. Z toho v podstatě můžeme jeden blok vytvořit. Tady to jde přesně. Ne, co dělám? 4. Čekám. Tak já blok nevytvoříme, OK. Už zase blbnu. Tak každému dáme aspoň jeden diamant, ať to je malinko opravený, tak bych měl udělat nějaký ten enchant, už to prostě opravím všechny ty věci. To jsou Nether farmy. Já bych se to někdy zase udělat, jo. Říkal jsem, že bude třeba každých 10 dílů a ono prd. No, zatím byl jenom jeden, čili vysvědču se kompletně zbrnění. Ne, vlastně ke kovadlině, sakra. Takže jeden. Bude stačit. Tohleto, to je nejvíc rozbitý asi. Paráda. A bodky ještě. Když ty by teoreticky jít nemuseli, ale jistota, jistota. Obeču si to zpátky. A myslím, že si můžeme vydat. Jídlo mám, perly mám. Opravený na věci mám. Zbraně nějaký mám. Jaký na to ten meč? Mám vlastně. Proč zase nevidím durability, sakra? A jedno. A myslím, že se tam můžeme vydat, čili já si udělám hnedka první střih takhle na začátku a dopravím se tam, protože to na té cestě v podstatě není nic zvláštního. Tak pojď, portni mě. Downloading terrain, 60 FPS. A počká, kudy se tam jde. Jo, tady. Dobrý. No. A jdeme na to, asi to vezmu a tak jo, čili já teďka udělám malinký střih a ozvu se až tam budu. Tak jo, čili já jsem za moment tady. Tak jo, už se blížím. Vidíte, tak tam už je vzadu portál, teďka musím malinko počkat, mám lagy, dobrý. To se rovnalo, to bylo asi jak jsem načítal. Protože jsem tady jsem mrtě dlouho nebyl u těch ledů. Čili teď si sem skočíme, hop.
Jo, tady za trhy, já si pamatuju, tady je ta díra velká. Máme nějaký kvarc, nějaký ghostone a tady nic není, čili já jdu dovnitř, tady, tak jsem fakt mrtě dlouho nebyl. Možná od té doby, co jsem to stavěl. A ne, pak jsem tady myslím ještě jednou byl. Jo, to bylo, jak jsem tady stavěl, jasně si vzpomínám, jak jsem tady stavěl tenhle ten přístřešek. A možná mě zapadá slunce. Čekejte, já chci nahoru, hodem, pojďte mě nahoru. Já chci najít ten vlak, na který jsem tenkrát stál, když jsem sem poprvé přišel. To je tenhle ten. Hej, tady... Tenkrát bez skinu, chumelilo, a takhle jsem koukal, si pamatuju, tyjo. Takhle přesně jsem tenkrát koukal, když jsem sem poprvé přišel. Tady myslím, že mi miniatura toho videa. No nic, čili já zapínám souřadnice a přemýšlím, jestli to budu dělat formou střihu. Jak se vypíná ten graf? No nic, tak souřadnice dále tím dále. Krát souřadnice sem, abych věděl, a udělám si tady F3 a F2, abych věděl, kde mám portál. 3, F2. Tohle. Abych věděl, kde mám portál. A jdem na to, ty. Hej, já se tady nebyl šmrtě dlouho. Já si vždycky... Já jsem se teď úplně na to vzpomněl, hej, to je ten... Ta slavná věž, na který jsem tenkrát stál. Vzpomínky. Pojď přes řeku. Paráda. Ale první zombie tam nás čeká. A už jde po mně, tak pojď. Mám luk, tak proč ho nevyužít. A umři. Proč ho nevyužít, že mám? Jo, nebyly ty XPčka nějak v tom. Hele. První změna. Toto tam moc velký není, nebo? No, to je spíš možná až tam dozadu, to je spíš víc ty ledy. Půjdeme. No, ale i tady by toho bylo dost. Já v podstatě ty ledy moc nevyužívám, já jenom chci mít objevený a ty ještě ani nevím, kdy bych využil. Tam ty sugarcany tam nebudou dlouho. Aj. Dva skeletoni a zombík. Hej, tak jsem měl štěstí, že se netrefil. Creeper, zombík. Co je to ještě potká? Ha, špadaj. Má nějakou další barvu. Creeper. Hej, já nechci fajtit. Já i tam jich je. Tři skeletoni, dva pavouci, no to. A dva creepři, no to. Prčic, ne. Táhněte. Hezky vedle. Kličkovat, kličkovat. Hezky, sej mu pavouka. Proč po něm ten pavouk nejde? Proč jde furt po mně? Ale Birch Forest. Další? Ne, ty pikoni jdou furt po mně ti. Smetci tady ti černí. Umři. Umři. Pojďte, hoši, umřete. Jeden, druhý, jeden třetí. Tomu se asi spawnu. Amatér. Ne, tady je ten třetí. Ne, vidí? Jo, už nevidí. Au. Musel jsi mě hitnout, viď? Jo, prostě umří. Uf, a tady máme první Birch Forest, čili souřadnice. A je zase jedno, protože ten graf mě hodně vadí. Má enchantovaný? Nemá enchantovaný, jak myslím, že má enchantovaný rub. To je docela zajímavá změna. Smrky a břízy vedle sebe. Co je tady? Nic. Co tady je moře? Tady je moře, já se ještě na něco mrknu. A kde bych teďka šel podél pobřeží? Podél pobřeží bych teďka šel. To je celkem zajímavé, tělo. Ten kopeček porostlý břízma, to si možná vyskrýnu. Si možná vyskrýnu. To je bylo zajímavé. Podél pobřeží bych šel, čili někde tady tím směrem prostě. A furt dozadu bych šel. No, skeleton. Pojď, tebe jsem ještě dneska nezabil. Ty budeš takový obětní beránek dnešní. No, tady je skyně, ne? Já tam nechci, já nechci do skyně dneska.
Dneska do jeskyně se i dneska se neprozkoumávat. Mě ty průzkumný díly stejně hrozně baví. Říká, kdo chce, co chce, a mě to prostě mrtě baví. Tak. To jdeme tudy. Kladím ještě, že je noc, že nic není skoro moc vidět. To je fakt velký birch forestovat to. Můžu na nějakou zbříz? Já chci na nějakou zbříz, pojď. To jsem si moc nepomohl, když jsem skočil tady. Ale creeper. Pojď. No, už jsem se tady to neskočil. Co to je? Ale z toho břízy to vypadá dobře na tom oslovku. Břízy, břízy, všude kam se pám břízy a tamhle je zimní barom ještě. Vidět. Ok, ale... Tak jdeme dál. Jdeme dál. A vyšel takhle po těch stromech. Jaj, tady to je hodně velká propast dolů. To je velký kopec. Jaký je tady to úrovni? 109, no? Tady to je hodně velký. To je hodně hluboký dolů. Bych se zabil, bych spadnul, i když mám Federfall. To je nějaká useklá, ne? Co není ještě degenerováno. A nic, pojď dozadu. Je měsíc, já mu zase bude den za chvilku. Jak daleko mě to portlo? Hodně daleko, ale. Typiko. Pavouk. A skeleton. A já zase ho chud slyším. Ale, pouš ne. A je to jenom taková ta pláž. Asi. Asi to bude jako, a tam je ještě zima vzadu. A to průzkumy mě fakt baví, ale já už chci den a tě něco vidět pořádně. Takhle v noci jsem se možná mohl jít vyspat ještě, než jsem vyrazil. Bombík, nech mě. Stejně ti uteču. Tady je zima, tady to vypadá, že buď to přes zimu, když ta pláž taky nikam moc nevede, nebo přes moře. Tak co si vybereme? Tady možná něco nakácel, šel bych přes moře. Můžu vybřízit ve vzduchu, to je jedno. Bude tady získat si nějakou břízu, pěknou. A to zničíme, že tady ještě dělalo neplechu a skáci je tady tu. Myslím, že ji mám, takže... What? Děláme si krafťák. Já prší, já si vypnu zvuk. Ať tě ten déšť neruší. Vedr, tady. A půjdeme do zimy, ať mě neruší ten déšť, přece jenom, když chumelí, tak mě to míní lanku jeden, když prší. Což je výhoda, že tady je poblíž ta zima. No, prostě, tady už hezky sněží. Hezky sněží, hezky sněží. Au. Vysvině, oni jsou dva. No vlastně, hele je. Jak tam stojí jako odstřelovači, au. Táhněte. A hitnu se, to stalo život. Ale oni mi dropli luk. Dva luky dokonce už mám. Oba dva mě dropli, to se mi líbí. Tak jo, ale mrkneme se hezky na východ slunce. Pět. F2. Hodíme se zpátky v pětku. Jo, loď mám. No já to vidím, že teďka to asi přes to moře nebude nic moc zajímavého, čili... Já toho střihnu a ozvu se, až někam dojedu, tak jo, čili za moment jsem zase tady. No tak v podstatě jsem ani nemusel stříhat, ujel jsem asi 10 bloků a už se mi tady objevil Root Forest, takže... Já vám ukážu souřadnice. Ne screen, souřadnice. Čili tady jsou souřadnice. A jako já ten Root Forest už moc nepotřebuji, já už do něj portál mám,
Takže... A výborně, nerozbal se, akorát mě vadí, jak mi to probuklo dozadu někam. Rozbal se o tu flotu nějaký vak. A rozbal se na to klasický dřevo. Pojď. Svině. Au. To se hituje. Tady bylo co hituje. Když mě trefí, takhle to samotného hitne. Nechápu. Já jsem si byl jist. Ale ovečky. Nic, takže... Ještě si to na něco mrknu. Já jsem nekašel jako i tady tím směrem teďko. Au. To ne, já už to je tady trhlina, jak jsem to viděl z těch stromů. Pojď nahoru. Portuj mě nahoru, já mě fakt šlo jak prší. Kdyby mohl být konečně den, tak prší. Čili půjdeme tím jedním směrem teďka. Já ten graf mi fakt šlo, jako má vypnout ten graf. Lidi, poradte mi, jak mám když tak vypnout ten graf, těch komentářích mi to když tak poradte. A proč neběžím? Díkej. A planiny. Sladké a zázračné planiny. A běž. To je nějaká řeka. Myslím, je tady moře, ale to je jenom řeka. Nic, čvěka, jsem pěkný tady to. Každém ještě jednou ty souřadnice. Jaká jsem takový zmatený malinko, když se přiznám popravdě. Co tady je? Není tady něco? Já nevím. Co dělím? Kráně šlo, jak to laguje, když takhle prší. Musí pršet, nemohlo to počkat. Pojď nahoru. Tam se můžu třeba i rozhlídnout na kopci. Tak. Se, jak se mi donačítal svět. Hory. Rufford Forest. Půjdeme asi po horách. Tam se jde malinko líp přece. Musí pršet. Jak jsou ty černě, jak do toho prší. Nic, no tak. A další nový bloky. Tady jich je hodně. Tady to je hodně toho oranžového. A je vyka, nezajímá nějaký. To je? Já. Hop. Co to bylo? To bylo to dobrý jak. Perel mám naštěstí dost, čili těma šetřit nemusím. A myslím, že teďka půjdeme, samozřejmě, když najdu něco zajímavého, tak tam však popřípadně udělám portál. Je to prodloužím tu cestu, co vede k ledům. Jeden portál přesunu jakoby na stranu, bude na těch stejných souřadnicích, akorát ho přesunu na stranu a jenom si tam změním potom, tam tu cestu prodloužím. Ten portál posunu jakoby na stranu té cesty. A já takhle to udělám, ještě tak tu cestu potom prodloužím, já bych byl, že bych něco ještě našel, co mě bylo, že mě lákal. V podstatě už všechno mám. Ledy mám, mesa bio mám, džungly mám, co ještě? Všechno, a nic jiného v podstatě nepotřebuju. To by bylo zajímavé, jak takhle sněží a furt mi to laguje. 20 FPS, tak to není dobrý, pojď tam na ten kopec. No paráda, tady prší. Nevím, co je horší, jestli již prší nebo již chumelí. Tady nám opět sněží, zase ukážu na chvilku souřadnice, abyste věděli, kde jsem. A jdem dál. A, moře. Kde jsem? Smrknu. A.
No nic, tak asi pojedeme přes moře teďka zase, jak to dělá. Ne, já nechci skvíli. Pouřadnice. Pojďme dolů a tam si uděláme lodičku zase. Počne loď. A pojedeme zase přes moře, ho? Dobrý. A pojď. Jeď. Všet. Líbí se mi, jak přidali, že když jsem v lodi, tak nemusí mít, to se mi líbí, to je, myslím, to sami i v Minecraftu. Tam se to ještě přednou generuje. Zajímavá hora. Tak co, kam dojedeme, proč mi to jako buklo? What the fuck? Já už myslím, že jdu dozadu. Škoda to buklo asi, jak ten byl načtený. Přece jenom říkám, tady jsem nikdy nebyl, čili tady se mi generuje čerstvě ten oceán. Jaký jsme tady, není to ten Deep Ocean už? Ocean jenom. Škoda. Podvodních rámy se mi taky docela hodila, když jsem ho zase někdy proskoumal. Ještě nikdy, ani v kreativu, jsem ho prostě měl ještě nikdy nepovedl najít, čili... Rád bych jsem to zkusil. Ne, to jsme našli. Ale to je možná jenom nějaký takový ten ostrůvek, jak se občas generujou takové uprostřed moře. Zajímavý. Hej, ajka má fakt lagy 20 fps, tak... No i dobrý. A již to je tak hluboký není, čili tady bychom na chvilku mohli teoreticky k něčemu přijet, nějaký pevnině zase. Hudba nám začíná hrát, to je dobrý. Tak pojeď. Ježmarja, jak je to ještě dlouhý. Počkat, to se mi zdá, že jdu dozadu. To máte. Chci se zakoukat na tu vodu. Jak se až dá, že jdu dozadu, protože se pohodělám takhle a vidím, že jdu jasně dopředu, ale se jako zakoukám na té vody. Tak to je, jak kdybych jel dozadu. No nic, ale našli jsme poušť. Pojď, brzdi. Teď aspoň nebude pršet. Kde to je? Kde je ta loď? Ne! Mě upravila loď, už zase. Pojď. Pojď a zničí. Mami. Čili dojíme se ještě. Pak máme ještě stak, takže to je v pohodě. Jak to je tady prší? Já přijel jsem na... Jo, dobře, už neprší. Už jsem se chtěl odnervovat, proč tady prší, jsem na poušti. Že si ani na té pouště od toho neoddychnu. Zkusíme teďka tady tím směrem, jakoby. A uvidíme, jestli tam něco najdeme. Ono už přestalo pršet úplně, ne? No to asi ne, to je ta obloha vypadala jinak. Jsou ty sandstoneové hory. No tady ty pouštní hory, tady bude hodně sandstoneů, co? No tady to je vidět. To je prostě jak blok sandstoneů, tyhle ty kopce. A já chci nahoru. Já jako nechci sandstone, přece jenom já jsem sandstone v podstatě ještě skoro nikdo nepoužil. A již tak to vždycky nebylo tolik, aby jsem si ho nemohl vyrobit z písku. A jich fakt zkusili tady tím směrem, schválně co tady bude. Já možná ty souřadnice nechám buštěný, on to asi tolik nevadí. To bylo pěkná díra. Ty jo, ale tady to... Poušť. Všude samá poušť. Mentík. Tak já skočím ještě. Já se omlouvám tady, já to ale občas se vlastně musela něco mít.
pak by mohlo přestat pršet, když za chvilku to bude zapadat slunce, já jsem v podstatě ho ještě neviděl. Pěkná jeskyně, pěkná. Ale, tam je ta pouštní studna, nebo jak se to jmenuje. A studna já nepotřebuju. Čemu je studna? Vodu sebou mám. Jako pěkný studna, aspoň jsme dneska něco našli. Jak můžu říct tady z těch staveb Minecraftových. Ale, ani je tam, ne? Je to studna? Ale, pouštní chrám, paráda. Třeba vypnout souradnice. Paráda, máme pouštní chrám. Se mi líbí, to se mi líbí. Takový, já se to nějaký malej. Wow, ten je dobře zahrabaný v tom písku, tyjo, kde je vstup? Teďka zase dojím. Je to dekam, ona už zase no. Jo. Kde je vstup, typiko? Kudy se tam leze? Teďka jsme se domluvili, že bude takhle zahrabaný, proč je zahrabaný? Jo, tady je vstup. Torčky mám, ale mám torčky. Jak se vám teďka poznačí, že ho vybrakuju? Tady vidím takový pískovce, wow, abych věděl. To mě snad, když tak dojde až tak. No již uvidíme, co já tady vůbec někdy budu znova. Tak. Označení mám, že ho vybrakuju. Pojď dolů. Okej. Okay. A ještě, že nemám ty točky, no. Typiko. Já jsem zapomněl, že musím kopat mimo. Ale zlato berem. Železo berem. Zlato berem. Ještě něco. Berem. Na koně nepotřebuji, mám diamantový, ty jentička taky nějak extrémně. Tam zase? Počkat, to jsem si mohl dát nahoru, potom bych fakt věděl, že jsem ho vybrakoval. Perly, kde mám ty perly tady? Tady mám perly. Pojď. Ráda. Kudy se leze ven? Jako kudy má? Odkud se tu leze ven? Tady to nikde nejde. Moc, já se tady... Co to je? To se tam možná mohl nechat tu našlapnou desku pro tuhle tu svini. A zavazovat, to je jedno. Paráda. Sem si hodíme tady to, a totiž nemám žádný podádný bloky, který by jsem chtěl. Tak a máme poznačilo, že je vybrakovaný. Ale paráda, máme pouštní chrám, a ono je zas noc. Čili kdybych tady někdo chtěl, tak tady máte ještě jednu souřadnice a si hodím tady to, bych sem někdy případně chtěl. Přece jenom screenshot se nikdy nestratí. Teďka jsem zase šel pro změnu tady tím směrem. Takže tady máme planiny, to je dobrý. Máme ten kaktus na tom okraji. Skočíme teda teďka přes ty planiny a uvidíme, co tady bude dál. A vesnice. Hej, tak dneska se jde v tom objevu tady těch staveb daří. Studnu jsme našli, pouštní chrám jsme našli, vesnici jsme našli. Já se teďka s dovolením na chvilku vypnu obtížnost, aby vesničáci neumírali. A až se zase od té vesnice trošku vzdálím, tak si ji zapnu. A já tady už zabijím ty ovce. Jak to asi čo. A postavím si postavu a vyspím se. Pojď. Ještě ty. Takový můj obětní beránek. Já mám zase plný inventář, pane bože. OK, dřevo, postel, vyspíme se. Vesničálka na vešti. A mrknu se, jestli tady mají kovárnu, vesničánci. Přestane pršet, bude den. Já můžu mezi tím zase pustit tu obtížnost tím pádem. Te ukažte se. Máte tady kovárnu? Máte tady kostel, to je pěkný kostel. A já hledám kovárnu, chlapci. To tady nemáte? Já se rozhlídnu. Se rozhlídnu, co ty třeba nabízíš? Zajímavý. 37 masa, sorry, nemám ani jedno, chlapče. No, to. A další torč, že se tady vzali. No nic, já polezu teďka nahoru a mrknu se. Třeba malinko rozhled. Tam je savana.
Tamhle ještě ta poušť. Ale kovárnu tady nemáte, no nic, tak já si zase udělám F3, F2, abych věděl. Chcem do savany. Nevím teďko. No, ale vždycky tam, co je třeba dáma, to tam byl možná nevygenerovaný čank jenom, ale... Ne. Jaký, že mám už, to už mám 10 000 bloků. 4 000 už jsem zase ušel. Protože Edison myslím někde na 6 tisícovce. Takže jsme zase už 10 000 bloků. No to ne 10 000, Edison má 6 tisícovce, čili my jsme už 4. A našli jsme trhinu a tam dole je láva a zajímalo by mě, proč se z ní stal kámen. Když tam na ní teče voda. Jo, trhina. A jinak nic. A máme trhinu, tady jsou slepice. Máme tady nějaký zvláštní. Ale já pojedu asi zase přes moře, to tak vypadá, že tady nevím, jestli něco bude, tam asi nic moc nebude, to tak vypadá. Až. No, zase mám nějaký inventář, jak se měl něčeho zbavit, co třeba nepotřebuju. Tohle nepotřebuju, mám infinity, čili tohle nepotřebuju. Tohle nepotřebuju. Já už to nikdy nemusím vidět, ty věci. Ježišmar, já jsem zase vzal do k sobě. Nechci. Nechci. Tak pojď. Ne, ne. Čekat. Takto. 1, 2, 3. Potřebuju. Co ještě nepotřebuju? Dobrý, stačí. To jsem veselý, protože... Ne, dobrý, je pravý chaos, já jsem myslel, že zase zapadá. V podstatě pořád na západ jdeme teďka. Čili bydlíme tam někde tam tím směrem 10 000 bloků daleko. V podstatě budu muset jít. Hele, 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 hele. Mesabajou. Mesabajou jsme našli. Tak tohle je hodně velká paráda. Tyjo. A vypadá to, že je docela velký. Hej, tak to je hodně dobrý. To je hodně hustý mesabajou. To jsem ani dneska nepočítal, že najdu. Já jsem pořádně dneska nepočítal, že najdu... Nenajdu vůbec nic. Ano, jsem to našel tolik. Tak to... Tak dneska to je úspěšná výprava, to se musí nechat. Máme mesabajou. Ten taky jen tak nikdo nemá. Jo, mě spadla loď, kde je ta loď? Kde tam je? Doufám, že mě stačí vzduch. Pojď, já tu loď chci. Doufám, že mě stačí vzduch. Pojďme tady to maso, když to nevím, jestli je moc reálný. Jíst teda jídlo pod tím. Pod vodou. A máme mesabajon, tak to je paráda, že máme mesabajon. Hele, hele. Tady. Co to je? To je něco novýho, ne? Co to je? Co to jmenuje? Red Sandstone. Jo, to jsou ty nový bloky vody na osmičky, ty jo. Paráda. Ježišmarja, já jsem měl perlu. Tak to je paráda. Hej, ale tady to je hodně hustý. To je hodně hustý, co tady ty hory. Hej, musím bavit, to je stejně nádhera, ty barvy tady veškerý. Pojď nahoru, já si tady dám screen a hodím to jako miniaturu do videa. Tohodle, protože myslím, že nic lepšího už dneska, asi dneska nenajdeme. Pokud nenajdeme Megatigu, samozřejmě. F1, F2, F3, F3, a F2 ještě jednou, a budu mít souřadnice i čistý screen. Čili tady máte souřadnice mesabajomu. Když pokuste si stáhy docela dost nových saveů od srpna, tak máte už mesabajom, ten co jsem já našel, který je asi 3000 bloků od domova, čili já jsem asi portál dělat nebudu, pokud tady nenajdu vyloženě něco, co mě zaujalo. Je přece jenom proč dělat portál do mesabajomu, když už jeden mám. Tak ale to je hodně slušný mesabajom. Pěkný, pěkný. No nic, no ale už máme zase nahráno přes 30 minut. Čili já uvidím, jestli to udělám na dva díly, zase tady ten průzkum. Pravděpodobně ano. Protože třeba najdeme ještě fakt něco parádního.
Už jsme našli takhle pěkný mesa májom. Mesa májom, mesa má. No, pojď perly a já chci nahoru na ten kopec, pojď nahoru. Dobře, aspoň něco a pojď ještě. Kousek mi to pošlo. Pěkný, pěkný. Ale to jsem šťastný za mesa májom, to je fakt paráda. Jo, to je velký mesa májom. Opravdu já nevím, jak mám velký tam ten, já se ten svůj dík neprozkoumám a nějak zvlášť. Já se vždycky těžu jenom na zvlášť. Hej, tady těch tady je teďka. Wow. A jdou vytěžit? Mám si ptač, ne, já ty opatce mám, tak uvidíme, jestli jdou vytěžit. Nejdou. Oni jdou vytěžit, jsem čekal, že třeba jsou kačem půjdou. To je jedno, já to nepotřebuju. Mesa májom, to jsem fakt rád, jo. Co to je? Máme možná sama na další, ne? Prostě souřadnice, já jich teďka zkusím jít... tímhle tím směrem, jakoby. Jo, jasně, sama na uši vidím. Já jich teďka zkusím jít tímhle tím směrem, uvidíme, co tady bude. Teda, tady fakt paráda mesa májom. A mě zase to šlo jít. Když se dojíme. Ale to je dobrý, protože tady to máme i ty nový bloky, když tak. Když bychom chtěli nějaký ty Red Sandstone, myslím, že se to jmenuje. Hej, dobrý, mesa májom. Teďka jsem zkusil tady tudy. Tam máme po pravici furt ten mesa májom. Tak teďka si furt opakovat to jméno, ale... to jsem fakt rád, to se vyplatilo tady to jet přes to moře, protože jsme našli mesa májom. Si myslím, že bychom šli podal té savany, že bychom ho třeba nenašli. Kdyby jsem u té vesnice šel do té savany, že bychom ho nenašli. Což by to bylo dobrý rozhodnutí, je přes to moře. Ježiš, mě to vzalo chvilku času. Ne, takhle, už musel to dát. Ježiš, mě asi zahodil klumpáč. To bych nechtěl. Chtěl jsem si toho všimnout. No, nějaká souřadnice. A, no. 11 000 už, jo. Tak v velkých souřadnicích jsem snad ani nikdy ještě nebyl. Jako nikdy, ani v kreativu jsem třeba... většinou tady spal někde poblíž nuly. Ale teď už jsem 11 000 bloků, jako. To je hodně hustý. Samara, no ty už portál taky mám. Máme, tady jsem zase v mesa biomu. Hudba nám pěkná hraje. Prostě na pohodičku Minecraft jako. Dobře, co jenom zapnu. Ty to ještě dál. Plánuji jít zhruba tak do... ani nevím do kolika. To jo. Kolika bych tak mohl jít? Myslím do Xka. Zatko to se nějak moc nemění, ale x skoro kolika bych mohl jít. Začínal jsem na 6000. Čili zhruba tak do té 15 000, že bychom to dali. Co jo? Bych jel do 15 000, teď jsem kolik? 11 000 asi jo, asi dám do té 15 000, pak se otočím a půjdu zřejmě v příštím díle, nebo za kamerou už půjdu zpátky zase. Tady chci na tu horu, já se chci rozhlídnout zase malinko. A jich měl takový přehled, co tady kolem všude mě je. OK, tam je velká hora, teď jsem taky na nějaký velký hoře. A zase nemám jídlo. A ono bude noc opět. Tady to bude hodně ještě zajímavý. A jak je to tady úplně rovný. Ty jo, pěkný, pěkný, jak to tady jmenujete, my jsme taky... mesa planta, já věděl, že se tady to rovná krajina nějak jmenuje. Tam je láva. A já si myslím, že my se bychom možná mohli přidat už dřív než v 1.7. Je od 1.7, ne? To mohli už možná přidat dřív než v 1.7. Třeba už v 1.6 ho mohli dát. My se bychom. Oni vyběžíme dál. Tady je moře. Ale loď naštěstí máme. Teďka se na něco mrknu.
Jo. A ono to přesto moře je rychlejší než chodit pěšky, čili já bych sem zkusil jet co nejdu po moři. Pojď, pojď. A jdem. Aspoň budeme mít i klid, že nás tady nebudou trvat příšery. Tam je Mesabeom, to vidím, že je tam oranžový. Už to nemáme přes 30 minut, ale tohle chvilku možná ukončím. Tam je Mesabeom, to jsme nás moc daleko nedojeli. Ještě vidíme ten minulej. A co to je? Bylo zajímavě. To bylo hodně zajímavě. Tyjo, co to je? Startovat. Zajímavá. Zajímavý tvar. O, já se chci otočit a chci jet... A chci obět tamhle tudy. Chci jet tady do té zátočiny. Tak tady to není ten sandstone. Koukám, že toho sandstone už se kudně moc negeneruje, čekal jsem ho tam víc. On je možná hloubějc. No nic, pojďme si zase pustit souřadnice, aby jsme věděli. Pro mě to je na ten samý Mesabeom, asi nemyslím, že by se našel dva. To je hora. Teďka zkusím najít samek. Zkusíme prostě jet ještě. Já tam je skeleton, ale ten pro mě není nebezpečný. Všimne si mě nebo si mě nevšimne? Si mě ani nevšimne, amatér. Ty jo, ty. Pak nádhera. Ušan. Musíme jít rovně, tam je pavouk na ostrůvku, bacha písek. Odstřelování, jo? Ježišmarja, se zničilo. Počkej, jsem si fakt zničil. Já jsem si fakt zničil. Ne. Dobrý. Pojď. Tu oč, si. Jeden pavouk. Ale kvůli tohle jsem si zničil, když mi jde. Umřet. To ti zabiju. Jo, je to dobře odhodil. Když má ty XPčka svou stavu boku, ale pro mě nejdu. Já tam nejdu. Hele. Co to je? To je taková ostrá hora. Tam chci. Ach jo, ale zvu na dně. O, prosím, ta padla ještě ani nedopadla. To je hodně hluboko. Skeleton? Co to je? To jsou zvláštní hory, vidíte. Páni. To je hodně zvláštní hora tady. Hora? Hory? Tam jsou ještě normální kopce, ale tady jsou takový zvláštní. Co to je? Co se jmenuje? Mesa. To mě to hodně řekne. Jak je tady vygenerovaný takový soutožko, mě to připomíná ten celou, to jsem postavu toho písečního chrámu. Mesa. Aha, Bryce? Počkej, to bude nějaká... Bude nějaká asi... Nějaký podbiom. Bych řekl, nebo jak, když to jako nazval, jak asi nějaký podbájo, nebo, já nevím, jako, ty, ale to vypadá zajímavě, to se vyskrýnu. Tak, tak, ještě jsou řadnice, by jsem tam někdy chtěl, když to asi pochybuju, a jdem dál. Jdem dál, kyslý. Můžu nahoru, to vypadá, že je docela vysoký, aby mohl být zajímavý rozhled z hora. Pojď, já chci nahoru tamhle. Nejdřív tamhle. A pojď teďka nahoru. Pojď, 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 pojď. Dobrý, jsme jako takový mezistupní, pojď. To se přehodil. Nepřehodil. Teď tamhle. Ne. Jsem to přehodil. Fako. Nemám boky, já nemám žádný boky, to je ta nejvíc, že já nemám boky. Můžu nahoru? Pojď a spadni nahoru, pojď spadni nahoru, to jsem přehodil. Nepřehodil, paráda. Jej, on se tím mrtě výhled. Je, ale tady to se mi líbí, to tady by se to těžilo hodně dobře, ten koj, to není nějak široký. Goro v, jakže se to jmenuje? Já jsem dělal screen, ale to je dobrý. Bryce, Goro v Bryce. Jo, to je fakt pěkný.
Už to dělám takhle. Nebo takhle vůbec ještě. Máka jsem to chtěl, ho? Ještě jeden si udělám. A pojď dozadu, tam je nevygenerovaný čak, tam se mi to pravděpodobně vykala, ne? Já už jsem myslel, že mě nechá bej. Jaja, tady to, to jsou dobrý katakomby tohleto. A tady je ten Redstone Stone. To je on, ne? Tohle je Redstone Stone, a co je tady to je? Co to je? To je jenom klejn obyčejný. OK. Vrátím ho, jak byl. A on to furt po mně? Nejde. Jde. Pojď chlapče, skočíš dolů, budeš tak hloupej? Budeš tak hloupej, teď jsi mrtvý. Hezky najde mít, jsem ho dal. Pojď. Tohle si snímat mě to bude, pravuje v inventáři. Hej, a tady to jsou dobrý katakomby. Si vyscreenuju a udělám si screen ještě takhle, protože... to je fakt dobrý, jo. To jsou fakt dobrý katakomby. Hej, ale to je úplně dobrý. To je fakt skvělý, jo. Tak já to čeho celkem, celkem vypadá tak dobře. Pojď poslední perla, tak pojď nahoru. Pavou. Přímo k němu, typiko. Svině, svině. Ano, pryč, pryč, pryč. To tak, to jsem si pomohl. Pomoc! Já se potknu přímo pavoukoli. Ale tam je možná ještě ten Bryce, ne? Není to ještě ten Bryce? A! Hajde, dovolně přeskočí, to je amatér. Umřeš. Já nemám meč v ruce, svině. No, aspoň se Kirka. Proč stojí? Proč stává povedě, jo? Buď to byl lak, nebo nevím proč stává, teď je lak. Tady to možná ještě ten Bryce, není to ještě ten Bryce tohleto? Dosti klidně možný, co? Hej, to bude asi ještě ten, to bude ještě asi ten Bryce. Hej, já to vypadl, hustě tamhle to. Mesa plantal F. Každou. Tuto vodu byla. Hej, jak střílí ze zadu to. Profík. Beach. Co je to za hlasy třeba tak? Jo, je to ještě ten Bryce. Co mě tady střílí teďka? U tady? Když mě, ještě tady musel teďka spanout, ještě před chvilkou tady nebyl. Pojď za Kirkou. Ještě před chvilkou tady nebyl, tady musel teďka spanout, hejzlik. Pojď jídlo. Kolik jsem říkal, že půjdu do 15 tisícovky? Ale, zombík, s obličem, fuj. Ale máš si dám chat. Au, já jsem ho nemohl hitnout, pomoc, tak. Jau, mě zapálil. Au. Au. Hej, tahaj ze mě, tahaj ze mě rozbíjí brnění. Au. Nestřílej do mě, ty šmejde. Konečně se aspoň minu. Au. Počkej. A umřeš. Čili tady ještě ten Bryce a tady další moře. Já tady to jsem fakt rád jako. Mesa biom. Ty jo, tady velký mesa biom. OK, já teďka nejedním důvod, proč bych si tady nemohl dát loď. A je. A tady byla celkem zajímavé, ty jo. Pojď. Takhle. A budeme mít romantický východ slunce nad mořem. Já nevím, kurní fix, jaký jsou tady teďka souřadnice? 12 800, já nevím, kurní fix, neotočím to pomalu. Já bych to možná pomaličku otočil. Já to otočím. A už se prostě vrátíme. Ko? Ještě jsem vlastně sliboval, že to proskoumám poušť, no, to se nechám na nějaký další průzkum. Přece jenom tady to je přece jenom, myslím, že je záživnější, než nějaká poušť. Tady to byla jenom, tady to byla přece jenom nějaká nová krajina. Hej, a ten Bryce, to je fakt zajímavý, to jsou fakt zajímavý útvary. No, je zombík. Ale už nebudu udělat tu samou chybu, že budu odstřelovat z toho, z lodě. Tam bych plně mohl nahoru, já bych chtěl nahoru, ale to už je teďka jedno. Tak se radši schoval do vody, už cítil, že by umřel. Tak se radši schoval do vody. A jak teďka zkusíme co nejdýl podél pobřeží, protože se jenom je to rychlejší tou lodí než pešky.
Krát, že jsem si nabral miliardu pere a hlavně jsem je využil. Zkusím si nic teďka tyho, co vlastně se teďka nenajít. Tak no. Nabral jsem si miliardu pere a moc jsem je to nevyužil. No i teď pojedeme, tam je nějaký písečný ostrov, to tak vypadá, to není nějaká pevnina velká. Tam je něco dalšího, nějaký písečný ostrov, a tam roste i tráva. Tak zajímavý útvary tady to jsou. Si dělám ještě jeden takhle skrýtek, ne? Už natáčím hodinu. Ne, to není žádný ostrov. To je nějaký klasický os? No nic, já to zkusím teďka oběd. Čekat. Jasně, teďka aspoň přejdeme někam do pouště, asi to vypadá. Ne. Máme ještě ten mesa. Hej, to je velký mesa, mám tady to. Je možná i větší, než co mám já. Rozhodně si to dneska bylo přínosný, protože jsme objevili mesa bio. Objevili jsme to dneska dost a to obědu. A to vodí, to je fakt pohoda. Tam je opět ten mesa bio. Tady mám pocit, že jsem odstřeloval toho pavouka, neodstřeloval jsem tady na tom ostrůvku toho pavouka. Mám takový pocit, že jo, ne? Jsem tady na toho ostrůvku odstřeloval toho pavouka a zničil jsem si ho. Ale díka se napiju, už moc nemůžu mluvit, už mám vyschlo v krku. Dobrý, a můžeme pokračovat. Já tady se pamatuju, tady jsem odstřeloval toho pavouka, možná by dole byly ještě XPčka. Tak jo, a dojedeme zpátky pěkně a uvidíme, co nás čeká. Jo, tady je ten útvar, hele. No ale tady je ten útvar. Co jsem viděl, to je fakt zajímavý. Ještě? Pěkný, pěkný. Proč se mi tam odstáčí vlastně, tam vlastně nemáme kříže. To a pojedeme rovně, prostě už teďka jenom. Zkusíme dojet co nejdál, co to půjde. Zkusíme dojet. A my zase mesa. Já se tomu zkusím takhle malinko vyhnout. Ještě jednou Ačko. Tam zkusíme projet dáme tím. Aha. To se moc nepůjde. Na chodnice. Tak to bylo mě vyžíme klid začátku, kde jsem ten mesa biom objevil, si myslím. Pojď. Tady si to docela dobře formuje, to zkusím obět dáme tu, tam vypadá, že je moře. Nebo tady jsem odstřeloval toho pavouka. Ne, tady ne. Teď vypadá, že budu muset se sednout z očky. Jaký je teďka jsou řadnice? No už 11 000, už jsme byli 1000 boků. To je pohoda to vodí. Já zkusím něco najít, snad se moc nevychýlím z kurzu. Zkusíme takhle podat pobřeží, uvidíme kam nás to zaveze. Předtím, než jsem tam vygeneroval zbytek toho kopce, tak jsem myslel, že to... pěkná zajímavá struktura. Tady to vypadá, že to projede, tak to zkusíme. Aha, kafe neprojede, nebo mohla by tam víc řeka. Asi to bylo. Povede tam řeka, projede to tam, no se budu muset otočit. Otočit. Piko, toč! Stůj. To je debilní, ať já jsem skoukal dozadu, mačkal jsem Bčku a stejně to. Proč mám zlomenou ruku? No jest, tak to projdeme. Teď chci perly. A pojď vyportuje ještě nahoru do toho kopce. Mám těch perel hodně, čili je můžu si dovolit použít. Tady jsem byl ne už. Tady si to myslím pamatuju, tady je ta velká rovná plocha. Ale ten mesa bajom to jsem fakt rád, já vím, opakuju už se, už to říkám asi po čtvrtý, ale fakt jsem za něj rád, protože
Komu se jako tady jsem byl, tady si to pamatuju, tady to byla ta velká rovina s velkým množstvím těch, tady jsem to myslím zkoušel vytěžit. Tak pojď. Já nechápu, jaký tady to má účel. Sebrat to nejde, aniž se otáčím, ještě to můžu zkusit jednou. Nejde. Fortune. Nejde. Klasický nejde, nevím. Ještě mečem, ale to je blbost. Nejde. Nevím, či to sebrat. Napište mi, že tak či to sebrat. Au. No už to je skoro rozbitý. Ale jsem rád, že jsem se toho opravil, jako už by se mi to pravděpodobně rozbilo kompletně. To je můj názor. Kdyby se si to neopravil. No bych chtěl být aspoň u té vesnice. Tady ten oranžový sedstvo, nebo red sedstvo, červený. Red je červená. Víš, spíš jenom přijde takový oranžový, stejně jako tady to. Co se jmenuje? Red scent nebo orange scent? Red scent, ale říkám, spíš jenom přijde jako taková oranžová. Loď, tu už nemám co, čili tu si musíme znovu vyrobit. Co půjde? Pojedu lodí. Jedna. Zbavíme se zároveň toho do dřeva. A smícháme to. A druhá. Krafták by byla škoda tady nechat. A jedem. Jedem, no. Jo, bylo dobrý, že jsem si ji udělal. Já jsem tady možná odsaď přijel, jsem možná přijel někde tamhle odsud. Pět tady tu horu mám pocit, že jsem na ní koukal a tady ten ostrov, když jsem přijížděl. Jo, tak to pojedeme, když tak se tam zkusíme nasměrovat znova. Jo, to myslím, že jsem tady koukal. Když jsem přijížděl tady takhle. Tyhle, jak to je úplně rovný ten ostrov, ne? No nic, tak pojedeme tímhle tím směrem. Jo, to je blbou, že jsem koukal tady na tu. Ten tu horu jsem právě nekoukal. Vypadá, že ten mesabájom ještě nekončí. No, 50 minut na stopkách, on se potom chvilku zapomněl pustit, když jsem přijel ten oceán, čili... No, hlavně jsem pak už zase na hodině. Mohl by to i tak odpovídat, protože jsem začínal natáčet někde ve 4 a je 17.05 teďka aktuálně. No co, to už dojedeme a uvidíme, jak to bude. Pojď, pojď. Tady bude někde jsem přijel, tam někde, že jsem koukal tady na to. Já pocit, že jsem kolem toho ostrova i jel. Jo, tady jsem podle mě, počkej, tady to už savana? Není tady už někde poblíž ta vesnice? Tady už se mi zdá, že je savana. Počkej, že by to bylo jenom takový kousíček, to mi přijde divný. A jo, tady ten kopec, ten si vybavil. Tady si to vybavuju, ten kopec. Tady bude po mně vesnice, se mi za chvilku vygeneruje. A ne, tam ne. To bude tam někde. Tam někde ve vesnice, si myslím. Čivo, by jsem po mně šel přes savanu, tak by se mi tam ves, tam se bájom vygeneroval, si myslím. Jo, brzdy, brzdy, brzdy. Pojď. No? Jak to mám zničit tu vybrní loď? A máme ji. A jdeme. Jo, tady je vesnice. OK. Čili tím tím směrem zhruba a dojdem tam. Tady je vesnice. A má zbé noc, ach jo. Jsou to nějaká jiná vesnice? To je pro mě tam ta vesnice, kde jsem byl předtím. Jo, tady je les, to je ta vesnice, dáme na tom kostelíčku jsem předtím byl. Tam je poušť a tam za chvilku bude chrám, ne? Na 100% tam za chvilku uvidíme chrám s tím mým sloupem. No jasně, tam je ten sloup, tam je chrám vidět. Tam jsou věže, tam je ten můj sloup. Koukám po chrámu a koukám na cestu, hele, Enderman. Vypravo byl. Dojdu domů. Dojdu na rozhlednu. A ukončím to pro dnešek. Ale tady ještě hoří. Jak jsem tady byl? Jo, tam je studna vidět. Zádu, vidíte ji za skeletonem? Pavouk. Creeper. Tak toho ještě eliminujeme. Creeperu jsme dneska moc nezabili, myslím, že žádnýho. Tak pojď, chlapče, jdeš náš takový pokusný beránek. Ani nebudeš vědět, odkud to přišlo. Cvak. A cvak. A seš mrtvý.
Ale dál. A já tady přes ten kopec jsem šel, si pamatuju. To si pamatuju, ten kopec. To jsem vlastně koukal. A já jsem koukal někde tady, jsem. Dobrý, jdem dál. Jdem dál. Taká to je dobrý, bez sabá jenom najít takhle. Vlastně, když by se neměl tamten, tak by mi stačilo potom jenom prodloužit cestu a měl by sem. Bez sabá jenom. Au. Tam se to zase zahučilo. Jeskyně. Nekoukal jsem na to jeskyně předtím, ale to ne, to asi ne. Kde je jezírko jenom? Máme romantický západ slunce nad pouští. Tak pojď. Jdem dál. Sugarcane tam vzadu. A jo, to dneska jsem si ten průzkum užil. To není to. Vlastně, vlastně. Hej, tady jak to má jenom jeden blok. Jaj. Ty jo, viděli jste někdy takovou velkou plochu, aby měla takový jenom jeden blok? Máme to je teda trošku hlubší, ale i tak, když si to vezmete takový kus, tam je nějaký divný kopec. To asi není vygenerovaný úplně. A jdem jdem dál. Zase se dojíme, než si tady spawnu zase příšery. A jdem dál. Moře. Uvažuji, že se nepojedu přes moře. No, stejně musíme přes moře, takže to je jedno. Tak, pojď, loď. Když si tady stihne něco naspawnovat a popřípadně mě tady odbouchnout. Hop, hop. A jedem. Pěť, pěť. Dobrý. Máte smůlu, příšeráci. Jedem. Pouštuji teoretické, kam by měla přijít. Birch Forest a zima, pokud se nepletu. Bejka měla přijít. Co ještě ukážu souřadnice, kde jsem. No už jsem na 9000, co se tady kapelně přijde Birch Forest, si myslím. Tam je poušť. Takže ještě ne. Počkej, já jsem těch pouští, já jsem dneska šel přes dvě poušť. Ne, tady je les. Tady je les. What the fuck, kde se tady vzal les? To jsem možná, asi jsem někde stranou, si myslím. Jsi klidně možný, již. Zkusím to obět. Jestli to nepůjde moc, jestli to nepůjde obět, to vypadá, že... Že není nic, to je jenom ostrov nějaký. Ale kolem něho jsem předtím nejel, to bych věděl. Ne! Ty vodě! Já si rozbiju takhle debilně loď. Tak, pojďte hajzejci. Pavouk, je blíž. Ty. Hej, debilní voda. Paráda. Umři. Ještě ty. Umři. Vytečnější. Jsou krafták, ten mám kde, ten mám tu. Uděláme zase loď, když já mám, ale to je. Teď se chci zbavit tohle, dřeva. To je jedno. Krafták. Loď, hop, a jdem. Nic se tady nestihlo spawnovat. Creeper tam je, no ten nemá šanci proti mě. Ten za chvilku umře zase. Vyspawne se. Nejmenuji, jak takhle přede mnou načítají ty čanky tý body. No možná generuju, tady jsem možná ještě nebyl. Já si myslím, že jsem malinko stranou, že kolem toho ostrova jsem rozhodně nejel, to bych si pamatoval. Je! Hele ho, paráda! F2? 3, 1, 2. Paráda, typiko. Tam jsou nějaký ty nový mobové. A zase nějaká nebudu moc přibližovat, ale to je dobrý, našli jsme ho. Tamhle je, Isaac, on po mě nepůjde. Takhle to je paráda, já si... Proč to ještě jednou, to bych nerad ztratil. Ale ještě bych se mohl mrknout na video, to je fa. Ale, hory. A tady jsem nebyl, to bych si... Tady jsem nebyl, já jsem po mě malinkou stranu, si myslím. Takhle to je paráda, takže máme... Podvodní chrám, tak to je parádní. Jo. Dobrý, dobrý. Tak to je dobrý, tak to se mi líbí, to je pěkný objev. Pojď. Znič. A jdem dál.
Kale, to se mi líbí, to je fakt pěkný objev, čili až budeme malinko připravenější, mám na mysli poušny, tak sem rozhodně někdy zajdeme. Ne, rozhodně, protože to je vlastně jediný chrám, který mám. Jících zatím objevených nemám, slyším pavouka. Slyším dobře, čtyři pavouci, typiko. 5, 6, 7, ty vole. Kolik pavouků tady na mě. Fuj. Ježišmarja, ty vole, čtyři jdou po mě, no to snad ne. Je výhoda, že nejsou synchronizovaný, že jdou vždycky z jedné strany, čili se jenom takhle lehce pozabijím. Pojď ještě, tady máte kamaráda. Mrňavej, svině! Eliminovat. Ty mrňavý úplně nesnáším, jsou takový hajzici. Au. Creeper tamhle, čatle by nám stříno, že teda. Já, to je hodně vysoká hora, to údolí. A tady by se taky dobře stavěla přehrada, ale já už svý místo mám. Já už svý místo, kde tu přehradu postavím, mám. Ani to zase tak daleko od mého baráčku, jenom to... A tady je ten Rufford Forest, přes který jsem předtím šel, ne? Ze začátku úplně. Jasně, a tady jsem se portoval nahoru, ne? No to je něco jiného. Počkat. Čili jsem byl takovýhle kousíček od toho chrámu, protože jsem si ho nevšiml. Nebo tady jsem možná nebyl. A ne, tady si myslím, že jsem byl kolem tady těch stromů. Hele, Enderman, pojď. No, správně, koukám na tebe. Amatére, koukám na tebe, to je idiot. No nic, tak jde dál. Proč se zraňuju, když tam můžu takhle skočit, tam bylo by to jednodušší. A jdem dál. A teď mám pocit, že jsem šel, ale přes ten Rufford Forest, čili to jsem od toho podvodního chrámu zase tak daleko nebyl. Ale to je pěkný podvodní chrám. A tam je ta láva. Tyjo, to je pěkný, wow. Pěkný, fakt moc pěkný. A ne, mám pocit, že jsem tady tu vyšel, tady ty paniny si mám pocit, že si pamatuju. Každé jsou řadnice, a tíž jak potom můžu porovnat. Pojď hop. No tak už jsem přece jenom šel, to já nevím. Jakýž mám teďka jsou řadnice? 8 tisíc, no, no. Méně, stejně potom budu muset jít na souřadnic, podle souřadnic, až budu někde kolem 6-7 tisícovky, jak se potom budu orientovat vyloženě podle souřadnic, jenom. Kala, tebe si podám, počkej. Au. Svině, mám mě ještě hituje. Já jí spawnu, podle mě těma enterperlama a mám mě ještě za to hituje, no to je hajzlik. Tomu se říká nevděk, jo? Kdybyste někdo chtěl, tomu se říká nevděk. Já ho spawnu a on mě ještě hituje. Typiko, creeper. Bum, ne? Tak ne? A jdou po mně. Trhej. Dojíst. Kuka dozadu. Když se přijde dozad. Otočit a jdem dál. Masovně vyjde, to je paráda, to je změna oproti minulýmu průzkumu. Takže předtím jsem tam musel něco zabíjet. Teď mě to vyjde parádně. A kdyby ne, no tak. Furt mám tady to, co mě dopoje opečený. Tady je podle mě Rufford Forest, přes který jsem šel. To je podle mě on, nebo to je zase něco jiného. To je taky velký. Máme jsou bažiny, kolem kterých jsem rozhodně nešel, čili... Tady jsem někde jinde, počkejte. Tak, tak zkusili tady tím směrem. Pojď, já jich pedál mám jak tři, tak proč je používám. Hop. Aha, já myslel, že už mi to portne dřív. Tady jsem šel, to si pamatuju, tady tu zátočinu. Tady to je jasný, tady jsem šel. Máme rovně teďka. Vypnu.
Tady nic. Nikde. Taky to tady je pěkně rovný. Tak jo, jdem dál. Pojď, teď budu podle mě potřebovat, tak pojď. Tych, já se mrknu. Jaký už mám souřadnice? Paráda, už jenom tisícovka, jsem tam. To je paráda. Ale máme normální les. Okej. A vychází nám sluníčko, čili to si takhle vyfotím ještě. A takhle, je to je pěkný ten Rufford Forest. Ten pozadí. A tady je podle mě Birch Forest, u kterého jsem si předtím kácel tu břízu na tu loď. No jasně, tam jsou ještě listy, když se podíváte, vidíte? Tamhle jsou listy, které jsem kácel. Listy z břízy, kterou jsem kácel, když jsem si dělal loď, ještě tady z ní mám pět dřeva, takže... Ale co mi teďka pravděpodobně rozbije? Nerozbije, to se divím. A to tady nehyzdí. Ježišmarja, mám se uptač. Já myslím, že mám se kilku ruce. No, zničí to. Tady zase tolik nehyzdí. Když to není úplně zazničená krajina. Co toho zbavím? Ať to nahážu do vody, sapingu mám dost. Na nic já vždycky můžu udělat. No, ta získá. Tady to jsem se rád zbavil. Já to ta příža moc neopadala, ty jo, jako. Pojď, já využiju moje dřevo z tebe, aby jsem zničil tvoje listy. A je to. To se říká trošku nespravedlnost. Použít část vašeho těla, abyste zničili ten jeho zbytek. No, no, je to dobrý, takže tady už jsme v známém prostředí, kde už jsme šli. Že tady už je to vypozná na těch FPS, že už to tolik neoguje, protože už se mi to nenačítá. To mám vygenerovaný tady to prostředí. Tak, jdem dál. Tady slyším zombíka. Nic se mi moc nelíbí. Čili půjdu takhle pěkně po stromech, hop. Neskočím to, sakra. A tady to si pamatuju, tady jsem se jenkrát z toho kopce portoval dolů. Ale ty otravuješ, ty tady nebudeš. Ty, budeš otravovat za chvilku, protože zase tahle dlouho zapadne slunce. Či tady taky nebudeš. A tam jsem se myslím portoval se shora z toho kopce, tam z toho grassboku, jsem myslím, že jsem se tenkrát před... No tak, ne, ten kraj to je... Kolik to je tak? Půl, tři čtvrtě hodiny, co jsem tady byl. Je to možný. Tam je ta zima. To nic. Hop. Ježišmarja, to jsem dobře přeletěl. Chci nahoru, můžu nahoru zpátky, jako jsem byl. No, výborně. Ale co jsem se portoval, to si pamatuju, že jsem se portoval tamhle dolů. Máme ještě možná pavuk, co po mně předtím šel, protože předtím byla noc. Tak, jdem dolů. No ta ne, dolů, domů. Pevně za chvilku dojdu do zimy k ledu, si myslím. No minimálně do té zimy, kde jsem předtím šel. Pevně už to je tak... No jasně, tady je ta... zasněžená tajga, která původně... která původně, než přišla 1.7, tak byla původně zimním biomem. Čili pokud někdo nehrál Minecraft před verzí 1.7, tak... Tak to dřív... Teďka ne. Ježišmarja, byla klípři. Tak to dřív vypadal zimní biom, prostě takhle tady tyhle ty smrky byly dřív pouze v zimním biomu a takhle to vypadalo. Dneska už je těch zimních biomů víc verzí, ty ledy, které nikdy nezmrznou, tady ta tajga, která zůstala zasněžená. Co ještě? Ty nějaký planiny zimní, ty zimní hory. A to že chumelí i na těch horách. Bombík. Au. Dobrý, já už jsem aspoň dohýval vady. Hele, creeper. Hop. Hezky přes creepera, bouchne. Nebouchne. A výborně, tady jsou ledy.
Jsou ještě monstra, který tady byli předtím. Ale je Enderman. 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 Místo, aby skočil do vody a má tady tak umře radši. Aby mě mohl jednou trefit, stejně mě netrefil. Zajímavé. Ale se mi tady nelíbí to s ničím, stejně jako tady to. Co to může takhle vygenerovat nad tím? Třeba tady to. Jak se to může takhle nad tím vygenerovat? Skeleto, pojď ty umřeš. Amatére. Ani si nevystřelil, to je idiot. Já to pozná amatérství, víš. Prostě někdo je... Máme tři od vás, ale vy si ani nevystřelíte. Na něj. A on je to možná lepší, že by vystřelil a netrefil se, nebo možná ještě víc poznačuje, že je to lůks. No, zase tak málo těch ledů tady nemám, o to je tady dost, ale tam je věž, která je vidět od té věže, na který jsem tenkrát stál, když jsem sem poprvé přišel, čili to znamená, že jsem blízko portálu už. Takže... Hledejme naši věž. A věž je pro mě legenda, by se bylo v podstatě říct. Já říkal, já jsem přišel tenkrát v polovině července, prostě pohoda, byly prázdniny, nějak jsem to neřešil, jak dlouho natáčím, neřešil jsem školu, neřešil jsem nic, že to tady pro mě byla legenda, v podstatě by se dalo říct ta věž, je pro mě legenda, a je to tady ta. Ježišmarja. Tady jak je odkoupaný ty schody po straní jsou, tak to jsem tenkrát kopal já, když jsem sem přišel. Takhle, tady to jsem odkopal, si pamatuju. Takhle, a tady jsem si to odkopal, tady ten jeden blok. Už tady myslím byl ještě jeden nahoru, takže... A takhle, tenkrát Chumele to byla noc, a takhle jsem se koukal. A... Noc a chumelení, a máme skin jako tenkrát, akorát tenkrát jsem ještě neměl skin. A no, co to čas připomíná ten díl. Tak a tady máme portál, a jdem domů. A jdem domů. A jsme doma, no to ještě ne, ale brzo tam budem. Už to bude rychlovka. Agi. Šívaný Agi. Nákaz. Pojď perli, teď si budu hodit. A portuju se. Svak. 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 Já jsem malinko spotřebuju ty perly. Slyším tady pigmeny někde poblíž. Jo, tady. Tady je odbočka k savaně. Tak si můžete na těch akácie, vidíte, mám to takhle poznačený pěkně. No nic, OK, už jsem zase skoro mrtvej. Už tady srdíčka. Přejka chvilku počkáme. Ať už domů. Jo, tady odbočka kam? Jo, Crawford Forestu. A jo, odbočka Crawford Forestu, ke krátká cesta. Tady už je odbočka ke Strongholdu, ne? Jasně, tam je už i můj základní portál. Čili odbočka ke Strongholdu. A tady je můj základní portál, čili takhle ta cesta je dlouhá, jo? A říkám, má to asi 800 bloků ta cesta, čili portujeme rychle zpátky. Na věž máme nahráno hodinu a čtvrt, tady vidím na stopkách, ono to byla asi hodina a půl už teďka. Čili portujeme na věž a ukončíme to. Tady mám dost, inventář si uklidím už za kamerou, tím už nebudu zdržovat. Dobře, dáme skočíme k pepíkům podívat se na vajíčka. A má bej noc. A na to už fakt čekat nebudu. A nějaký tady jsou. Kolik? Jo, dvě, tak to jednám hodně zpátky. Tak pojďte chlapci. Jedno, druhý. Paráda, máme to. No, vybíjí se mi telefon, to bylo to pípnutí, co jste slyšeli. A tu chvilku to ještě vydrží, ježmar kam jdu.
Říkám, že jdu na rozhlednu a můžu domů. No nic. Hop. Možná hodil šikovně. Tak pojď nahoru, tam je naše rozlučkový patro. Ráda. Dejme se ještě takhle. Začínali jsme s plným, tak s plným budeme i končit. No nic, tak já to napravdu než ukončím, doufám, že jste se tady u toho zase hodinovýho dílu moc neudili. Doufám, že to pro vás aspoň trošku bylo zábavné. Dneska to pro mě bylo hodně přínosné, protože to jsme vlastně všechno našli. Našli jsme Mesa Biome, Mesa Bryce a hlavně podvodní chrám, čili tam můžete čekat, že budeme mít poušen místnost, kterou taky plánuju teďka hodně brzo, že tam zase, když se tam někdy půjdeme vypravit, a bude to určitě zase hodně velká sranda, určitě jsem zase po nervu, několikrát tam umřu. No nic, já se s vámi pro dnešek rozloučím, děkuji vám za shlédnutí a pokud chcete být informováni o novinkách, jako jsou nová videa nebo nějaký novinky z mého života, nezapomeňte se podívat na mé Facebook stránky na adrese www.facebook.com/gorovavidea a já už to opravdu pro dnešek nebudu zdržovat, děkuji vám ještě jednou za shlédnutí a zase někdy, ahoj.